Dámy a pánové, krásný podvečer, vítejte na stadionu legendární Mildres Praha, kde se dnes odehraje Showtime české reprezentace a také Czech Lions. A pro vás máme připraveno také další bohatý program. Nebude to jenom o tomto nádherném sportu, ale také pro vás máme tombolu, kterou si můžete už zakupovat, a také beer hitra a home run derby. To všechno vás dnes čeká v tomto zápase. Mé jméno je Aleš Matoušek a se mnou pro dnešní večer je tady kolega Honza, který je daleko lépe kovaný v tomto sportu než já. Hezký večer, ahoj. Ahoj, zdravím vás všechny. Ahoj, zdravím vás všechny, přeju vám krásný večer a doufám, že si tento zápas užijete stejně jako my. Máš už nějaké tipy, jak to dnes dopadne? Popravdě si myslím, že to bude dost vyrovnané, tak uvidíme. A ty máš nějaký tip? Vyrovnaný souboj, já bych si dovolil říct, že vyhraje ten nejlepší, i když můžeme říci, že tento zápas bude spíš takovou exhibicí. Ostatně česká reprezentace tu čeká odjezd až na Nový Zéland a v dnešních podmínkách s tím, jak se blíží více a více zima, už se přestává tady ta příprava venku vyplácet, už to začíná být trošku nepříjemný, tak jsme rádi, že můžou dělat aspoň tenhle zápas jako takový showtime pro lidi, který tenhle zajímavý sport zajímá. Dámy a pánové, vy si připravte, protože za pár okamžiků začínáme a představíme si kompletní line-upy obou týmů. Také. Pojďme si představit line-upy obou týmů a začneme týmem české reprezentace.
Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dnešního utkání Czech Lions Series 2022. Jako první si představíme tým aktuální softballové reprezentace v mužské kategorii. Druhý válka s číslem 96 na postu číslo 5, Mikuláš Klas. Mikuláš Klas je také výhry pro dnešní zápas. Nynější reprezentaci chlapského týmu je z první na pálce s číslem 50 Magula Martin. Na postu shortstopu Mikuláš Klas. Na první metě Tomáš Klein jako DP Marek Malý s číslem 29 Vojtěch Buchner. S číslem 38 George Harris. Sedmý pálkař s číslem 9 je Jakub Hajný. Osmý pálkař s číslem 69 post číslo 7 Martin Turek. A devátý pálkař s číslem 15 post číslo 2 Marek Wolf. A na nadhozu s číslem 48 je někdo jiný než Michal Holobrádek. Střídající hráči s číslem 7 Hospodka s číslem 23 Osička s číslem 29 Milý, s číslem 14 Ryšavý s číslem 22 Šulc. Nyní jsme si tady představili aktuální reprezentaci mužů a v hlavě s nikým jiným než Jaroslavem Korčákem jako hlavním kaučem. Pojďme se nyní podívat na české lvy, tudíž minulé hráče chlapské reprezentace. Jako první je zde David Mertl, jako další Jiří Nezbeda s číslem 99 Václav Svoboda. Čtvrtý pálkař s číslem 22 na osmičce Michal Koluch. Nyní s číslem 27 na první metě Jakub Petřík. Šestý pálkař s číslem 22, post číslo 6 Tomáš Petr. Sedmý pálkař s číslem 26, post číslo 9 David Štoček. Osmý pálkař s číslem 8 na postu 3 Tomáš Voborník. A devátý pálkař s číslem 6 na postu číslo 2 Lukáš Fiala. A jako DP Jiří Vrabec. A na střídačce Václav Nudra a Michal Koluch. A jako trenér Czech Lions je Stanislav Havel. Nyní poprosíme všechny přítomné diváky, aby jsme ustali zde u televizních obrazovek a vyslechli si českou hymnu. České republiky. A ještě mi dovolte přivítat rozhodčí, hlavní rozhodčí Pavel Menšík. Nyní po zaznění české hymny dovolte mi ještě představit rozhodčí dnešního utkání jako hlavní rozhodčí na domácí metě Pavel Menšík. Na první metě Jakub Hauser a na metě třetí Lukáš Vencl. Ladies and gentlemen, let's go!
Nyní se již týmy rozebíhají do svých dugoutů, aby si něco více řekli k utkání. Jako obvykle, národní tým si stoupá do kruhu a provádí svůj klasický rituál před zápasem. Zatímco Czech Lions se chystají k pokřiku. Jako první v obraně začínají Czech Lions, na nadazovacím prkně Jakub Petřík. Uvidíme, jak si poradí vlastně s pálkařským obsazenstvem národního týmu, jak se s tím dokáže poprat. Rád bych ještě podotkl, že mimo jiné součástí dnešního utkání, vlastně po páté směně, bude home run derby, kde se vybraní hráči z jednotlivých týmů pokusí v jedné minutě odpálit co největší počet home runů. Za českou reprezentaci s číslem 77 Martin Magula. Jako první na pálce s číslem 77 Martin Magula. Martin Magula je z týmu Lokos Břeclav. Urazil tady velkou dálku na toto dnešní utkání. Je to opravdu zkušený pálkař. Uvidíme, jak si s nadhozem Jakuba Petříka poradí. Jakub Petřík otevírá start Martina Maguly prvním strajkem. Martin Magula pálí foulball do levé strany výseče. Vnímá tady už dva strajky, žádný ball, Jakub Petřík je ve velké výhodě. Petřík má opravdu dobrý stav, nyní hází jeden bal na rozhození pálkaře, nyní je tedy jeden bol, dva strajky. Martin Magula švihá další nadhoz, opět mimo výseč. Jsme mohli vidět stoupák v podání Jakuba Petříka. Nyní je vyrovnaný stav 2-2. A Martin Magula pálí skákavý odpal na dvojku Czech Lions, která bohužel nezvládla zpracovat balón. Tudíž Martin Magula obsazuje první metu. Jako druhý na pálce s číslem 96 Mikuláš Klas. Wait.
vidět, že Jakub Petřík opravdu nechce půjčit nádherný balón Mikuláši Klasovi. Proto tady obhazujeme tu, jak to jen jde. Přeci jen mu půjčil padavý nadhoz, do kterého se Mikuláš chtěl opřít. Byl to tady foul ball, nyní je stav 2 bowly, 1 strike. První 3 získávají pokoj. Mikuláš Klasvěhá druhý balón, nyní má tady už 2 strajky, catcher po této situaci zaváhal. Martin Magula měl tady možnost ukrást druhou metu, ale rozmyslel si to, vrátil se opět na metu první. Na pálce je stále Mikuláš Klas, uvidíme, zdali se podaří podstáhnout. Mikuláš Klas plný stav, nyní uvidí, se rozhodne. A Mikuláš Klas pálí dlouhý odpal a je to home run. Mikuláš Klas stahuje první 2 body dnešního utkání. Neuvěřitelný odpal až za plot. Rozhodčí se nyní jde poradit, zda to opravdu byl home run, nebo nedošlo k nějakému nerozumění. Uvidíme, jak to dopadne. Ano, pan Pavel Menčík vyhlásil, že je to tady home run. Oba dva doběhy platí. Možná z jeho pohledu to vypadalo jako dead ball, tudíž že balón spadl před plot a poté se odrazem dostal až za něj. To by znamenalo jenom 2 mety pro Mikuláše Klase. Ale home run platí a hraje se dál. Jako další je na pálce s číslem 18 Tomáš Klein. Jakub Petřík hází první strike Tomášu Kleinovi, který si na dost pouze prohlédl. Má tady první strike. Druhý na dost se jich rozhodl švihnout, ale neúspěšně. Když nyní má tady plný stav, 2 strajky. A Tomáš Klein třetím rozem pálí rychlý odpal na short stop, který zpracovává ladně balon a přihazuje na první metu a Tomáš Klein je out na první metě. Byl to opravdu krásný zákrok. Nyní na pálce čtvrtý pálkař národního týmu Malý Marek. Marek Malý pálí tvrdý odpal, málem mě zasáhl odpalem až na dugout hostujícího týmu. Byla to opravdu velká rána, pokud se Marek Malý opravdu sem podaří trefit balón,
tak je vymalováno. Marek Mahlý se nyní vyhýbal špatnému nadhozu Jakuba Vetříka. Jeho stav je tedy nyní 3 bowly, 1 strike. Nyní pokud Jakub Vetřík hodí další bowl, dostáváme tu zdarma. To se ale neděje. Marek Mahlý se tudíž musí vrátit zpátky do pálkařského boxu a ukončit start. Nyní je plný stav, 3 bowly, 2 strikey. Jediný nadhoz rozhodne. A Marek Mahlý je strikeout po krásně vybojovaném souboji s Jakubem Vetříkem. Nyní jsou 2 outy a nyní na pálce s číslem 23 Vojta Buchner. Vojta Buchner pálí skákavý odpál na shortstop, který opět krásně zpracoval a přihodil na první metu Vojta Buchner. Vojta Buchner je tedy out. Ale ne, rozhodčí zpětně potom vyhlásil save. Tudíž Vojta Buchner zůstává na první metě. Nevím, co se zde stalo, kouč českého národního týmu se jde poradit s rozhodčím, zdali opravdu to byl save, či nikoli. Diváci, máme pro vás tombolu, mezi změnách se budou losovat výherní čísla, výherci, dávejte si na to pozor a svou odměnu si můžete vyzvednout v Czech Softball stánku za homerunním plotem. Ano, Vojtěch Buchner je safe na první metě, jsou 2 outy, na pálce je nyní s číslem 32 George Harris. George Harris první balon prošvihává, druhý tečuje do sítě, nyní má tedy 2 strikey. Uvidíme, jak si s tímto těžkým stavem poradí. George Harris je strikeout po 3 krásných narozech podání Jakuba Vetříka. Skóre po začátku první směny je tedy 2-0 ve prospěch doma hostujícího týmu Czech Republic. Uvidíme, jak na tento první útok odpoví Czech Lions. Czech Lions, Stando, ahoj, dobrý večer. Dobrý večer. Prosím tě, vylosoval bys nám 3 lístky do tomboly, protože dneska tady máme spoustu cen. Doufám, že diváci jsou v napětí, takže jestli tě můžu poprosit. Šmátrám, šmátrám. A první číslo, které jsem vylosoval,
je číslo 81. Druhé číslo je číslo 64. A třetím výhercem se stává majitel čísla 57. Tak díky, Sando, ať se vám v zápase daří. Máte trošinku sklus dva body dohánět, takže jak to půjde? Kdo rozjede pálku? Rozjede ji tradičně David a my to prostě doženem. Tak díky, hodně štěstí. Nyní jsou tedy v poli do hostující reprezentanté nynější reprezentace mužů 2022 na prkně s Michalem Holobrátkem a jeho číslem 48. Jako první začne útok Czech Lions David Mertl. První nadhoz byl padák do outsideové strany. Byl to ball. A byl to druhý padák, nyní již více do středové části zóny. Byl to tady strike. Nyní je stav 1-1 pod Davida Mertla. Po druhé Michal Holbrátek zvolil stoupavý nadhoz. Nyní stav hraje ve prospěch Davida Mertla. 3 bowly, 1 strike. David Mertl je bývalým kapitánem národního týmu, takže Michala Holbrátka důvěrně zná, jak z narazujícího prkna či nikoli. A přišel mu krásný nadhoz, který David Mertl pálí line drivem do středního vnějšího pole, ale obrana týmu v poli nyní zachytila krásně balón. Je to tady out. Na pálce s číslem 78 Jiří Nezbeda. A jako druhý na pálku přichází Jiří Nezbeda. Jiří Nezbeda je jedním z hráčů, kterého jste mohli vidět při mistrovství světa, které se hrálo přímo zde v klubu SK Outers Praha v roce 2019, po kterém Jiří Nezbeda právě ukončil svoji reprezentační kariéru. Dnes již hraje pouze za klub Extraligu mužů. Stále je to ale velmi rychlý běžec a dobrý pálkař. Uvidíme, jak se s Michalem Holobrátkem poradí. A je tu odpál Michal. Jiří Nezbeda pálí špatným kontaktem balon do vzduchu, který zpracovává Martin Magula na druhé metě. Znamená to tedy druhý out pro národní tým. Nyní je na pálce bývalý nejlepší pálkař reprezentace číslem 99 Václav Svoboda. Dobře, velmi dobře.
Nyní jsou ve skóre samé dvojky. Dva bóly, dva strajky, dva auty a na pálce je stále Václav Svoboda. A Václav Svoboda je strikeout po prošvihnutém třetím nadhozu. Stav po první směně zůstává stále stejný 2-0 pro aktuální národní tým České republiky, který opět bude nastupovat na pálku. Naše domácí Dušana Šneliho, aby nám vylosoval další lístky do tomboly. Dušane, ahoj. Dobrý večer. Kolik? Tři? Tři, ale ty čteš to do mikrofonu, pojď. 51, 68 a 22. Děkujeme, pojďme tady do ruky. Takže ještě jednou, 22 vyhrává, 51 a Jaromír Jágr 68. Takže když šťastní výherci můžou dorazit ke stánku Czech Softball dozadu a tam se vyzvednout svoji cenu. A já tady ještě jenom zopakuju, že po páté směně bude home run derby a jsem fakt zvědavá, jestli David nebo Tomáš, kdo vyndá těch odpalů víc. Na pálce s číslem 9 Jakub Hajný. Jako první pálkař druhé směny z týmu národního týmu je s číslem 9 Jakub Hajný, který nyní obsadil první metu po krátkém odpalu, ale dochází zde ke změně. Jakub Hajný odpál bal mimo výseč, tudíž je to foulball a vrací se zpátky do pálkařského boxu, aby si vybojoval své místo na metě. Jakub Hajný je specifický svým rituálem před začátkem nadhozu. Má opravdu rychlé ruce, tudíž se na ban dostává příliš brzy. Již po druhé se mu to stalo za tento start. Nyní Jakub Petřík zkusil nadhoz, takzvaný change-up, který střídá rychlost nadhozu, aby rozhodil načasování pálkaře. Jakub Hajný ale prokoukl tuto fintu a nešvihnul. Ale nyní už se neudržel a švihnul si padavý nadhoz. A je tady strikeout. Je to tady první out pro Czech Lions. A nyní se v pálkařském boxu připravuje s číslem 69 Martin Turek. Oba s Kubou Hajným pochází ze stejného týmu hrajícího extraligu Žraloků Ledenice. Petřík začal start již dvěma strajky. Nyní bude pro Martina Turka opravdu těžké vrátit se zpátky do ideálního stavu. Thank you.
opět se Osace Clients pokusila o takzvaný change-up, který jako Petřík bohužel zahodil o zem. Ale stále má vysokou převahu ve stavu nad Martinem Turkem. A Jakub Petřík hází balón přímo na Martina Turka, který je zasažen nad hozem, dostává tady metu zdarma. Zdá se, že je v pořádku. Je tady obsazená první meta, jeden out. A další na pálce, poslední pálkař line-upu Marek Wolf. Marek Wolf se s prvním nadhozem pokouší o nabíhanou ulejívku. Bohužel neúspěšně, uvidíme, co se bude dít dál. Nyní se již Marek Wolf rozhodl švihnout. Nepodařilo se mu kontaktovat balón, nyní má ještě tedy dva strajky. A nyní prošvihl třetí strajk a je tady out. Je to tady druhý out v podání Jakuba Petříka začátku druhé směny. Stále obsazená první meta. A na pálce je nyní první pálkař line-upu s číslem 77 Martin Magula. Petřík hází balon o zem, ale catcheruče Klahence se podařil balon zachytit, tudíž se Martin Turek nemohl posunout na druhou metu. Má Martin Magula stav dva boly, žádný strike. Ale rozhodl se švihnout balon. Nepodařilo se mu ho poslat do hry, ale šel mimo foulbolovou výseč. Tudíž má první strike. Jakub Petřík se pokusil nalákat Martina Magulu na stoupavý nadhoz mírně nad zónu. Martin Magula ovšem nešvihl. Nyní se dostal do příznivého stavu. Tři boly, jeden strike. Jakub Petřík, který hodil strike, aby se nestalo, že by dostal Martin Magula metu zdarma, kterého Martin Magula využil, ale bylo zde krásné zpracování. A Martin Magula je out na první metě, znamená tady tři auty. Dostáváme se do dohrávky druhé směny, uvidíme, zda Czech Lions se podaří aspoň dorovnat skóre. Či dokonce i navýšit. Mám vytáhnout něco. Vytáhaj z klobouku. Tři čísla. Okay. Jedno. 95. Třicet sedm. A 16. No jak zatím v tomhle zápase to vypadá? Kde myslíš, že začnou lovy skórovat? Teď. No a jak se vám startuje na nadhazovači z reprezentace? Je to svižný, nebo jak to vypadá? Nějaký speciální rozcvičky dneska? No speciální rozcvičky ne, a myslím, že kluci holi se znají, takže jsou jako na to ready. A dáš si typovačku, kdo vyhraje home run derby? No, David si myslím, že si typu. Dobře, díky za tip a díky za důvěru.
druhé směně započne útok Czech Lions s číslem 32 Michal Koluch. Michal Koluch má již plný stav, 3 góly, 2 strajky. Uvidíme, jak se s tímto stavem poradí, zdali se dokáže dostat na metu. Michal Koluch prošvihává 3. strajk, je tedy out. A nyní na pálce s číslem 27, jak nadrazovač Czech Lions Jakub Petřík. Micha Jakub Petřík, 3. rozem pálí grounder na shortstop Jakuba Hajného, který v běhu přijazuje na 1. metu a Jakub Petřík je tedy out. Znamená to tedy 2 auty pro český národní tým. A jako další na pálce s číslem 22 je Tomáš Petr. Tomáše Petra jste mohli v minulé směně vidět, jak zahrál 2 krásné zákroky. Tomáš Petr je známý pro svou velkou rychlost a rozsah na shortstopu. Své rychlé nohy samozřejmě dokáže využít i na pálce, v případě, kdy se jedná o krátkou hru, ale Michal Holbrádek mu k tomu nedal možnost házet 3. strike. A Tomáš Petr je tedy strikeout. Skóre po konci 2. směny stále 2-0 ve prospěch národního týmu, který opět nastupuje do útoku. Jak se ti dneska hází? Dobře. Je někdo, z koho máš trošku obavy? Tak ten tým je našlapaný celý, tak tam nejde o to si vybrat. Tak to vylosuj, prosím tě, děkuji ti. 99.
1 a 19. Děkujeme, hodně štěstí. Ještě jednou výherní čísla, číslo 1, číslo 19 a číslo 99. A na palce beer hitter s číslem 96, Mikuláš Klas. Jako první pálkař třetí směny s číslem 96 bude Mikuláš Klas, který je při dnešním zápasu takzvaný beer hitter. Znamená to tedy, zdali se mu podaří odpálit úspěšný hit, přijdou na označené místo na tribuně hráči a hráčky, který přinesou zdarma pivo pro mládež na alko limonádu. Uvidíme, zdali se tady podaří Mikulášku asi odpálit a udělat radost fanouškům na tribuně. Mikuláš Klas se trefuje odpalem, je to tady takzvaný deadball. Mikuláš Klas má nyní už 2 strajky. A Mikuláš Klas prošujává třetí strajk, který škrtá, ale catcherovi se podařilo jej zachytit i po kontaktu. Je to takzvaný foul tip. A Mikuláš Klas je out. Jako další nyní na pálce s číslem 19 Tomáš Klein. Tomáš Klein švihá první na dos, který šel o zem. A ne, druhým odpalem pálí hit přes střední pole. Tomáš Petr se pokoušel o zastavení tohoto balonu v rybě. Bohužel neúspěšně balon se dostal do vnějšího pole, kde vnější polař zazmatkoval a přehodil vnitřní pole a Tomáš Klein se tedy dostává až na metu druhou. Jako další je na pálce s číslem 18 Marek Malý, který první na dos vytloukává do foulbolu mimo výseč. Má tady první strike. Tomáš Klein je na druhé metě, znamená to tady ve skórovací pozici. Pokud se Marku Malém podaří odpálit hit, mají zaručený stažený další bod. A Marek Malý se odpalem trefuje do kotníku. To je tedy deadball. Má už 2 strajky.
A Marek pálí vysoký odpal daleko za plot. A je to home run, kterým stahuje další dva body pro národní tým. Skóre tedy je 4-0. Byl to opravdu krásný kontakt, který letěl daleko za plot. Uvidíme, jak to Petřík zvládne v hlavě do dalších startů. Jako další na pálce je s číslem 23 Vojtěch Buchner. Vojtěch Buchner je jedním z hráčů, který má místo jak v reprezentaci do 23 let, tak i v chlapském národním týmu, který se připravuje na mistrovství světa na Novém Zélandě. Jeho domovským týmem, ve kterém hraje extraligu mužů, je Paintbusters Most, se kterým se jim podařilo tuto sezonu získat druhé místo v celkovém žebříčku. Vojtěch Buchner, nyní jsme mohli vidět tvrdý švih, kterým nezvládl bohužel kontaktovat balón přesně jak chtěl a tečuje ho tedy do foulbalového zóny. Má tedy nyní skóre 2 góly, 2 strajky. A Vojtěch Buchner švihá 3. strajk a je tedy out. Jsou tedy 2 auty a na pálku nyní přichází s číslem 32 George Harris. Petřík nejspělý se zakobrtnul, hodil balón o zem až do backstopu. Je to tady první ball ve prospěch George Harrise. A jako Petřík hází krásný padavý nadhoz do zóny. Tady první strike. Jsou 2 auty, 2 góly, 2 strajky. Je to náročný stav pro pálkaře boxu. Uvidíme, jak se s ním poradí. A George Harris. A máme tu 3. ball. Nyní je tady plný stav. A za malý okamžik přijde nadhoz, který rozhodne celý start.
tento foulball, tudíž pálkař zůstává, dostává možnost se porvat o místo na první metě. A George Harris pálí line drive do pravého vnějšího pole, který polař na deváté metě nezvládá zpracovat. George Harris tudíž dobíhá až na druhou metu. Jsou tedy dva auty. Běžec George Harris na skórovací pozici na metě druhé. A na pálku přichází Jakub Hajný. George Harris úspěšně ukradl třetí metu po krátkém zadrobení catchera Czech Lions. Dostává se tedy až na třetí metu. Jsou stále dva auty. Na pálce Jakub Hajný se stavem jeden ball, dva strajky. Uvidíme, zda se mu podaří dotáhnout skóre až na 5-0 pro domácí tým. Jakub Hajný má již plný stav. A Jakub Hajný je strikeout. George Harris tady nedobíhá na domácí metu. Ale i tak se národní týmu České republiky podařilo navýšit ve třetí směně skóre na 4-0 v jejich prospěch. Co přináší současnost pořádně se volbaví? No, to by mě pomáhá tím mladším. Tak to je skvělý, pomáháš tady mladším kolegům z reprezentace, tak jim rád nevím, to bylo. Takže jsme slyšet na tribuně, prosím vás, slyšíte mě? Díky, to je super, takže ven se prosím tě vylosuj 3-6 mým čísla. 82, 70. Tak díky Vencovi Svobodovi a tři šťastní se můžou podívat do spánku, co tam na ně čeká. Venco, hodně štěstí, na pálce se těšíme. Ještě jednou výherní čísla 70, 82 a 58.
diváky, aby po páté jsme nikam neodcházeli. Bude nás totiž čekat Home Run Derby. Na pálce s číslem 26 Pavel Stoček. Jako první na pálce v dohrávce třetí směny. Mluvám se na pálce s číslem 25 Pavel Stoček. Pavel Stoček je strikeout na pálce s číslem 8, Tomáš Vyborný. Pavel Stoček je strikeout, to má tady první out pro Michala Holobrátka. A jako další na pálce Tomáš Voborník. Oborník pálí foul ball do síťové ochrany. Na kraji hřiště má jeden ball, jeden strike. Nyní prošvihává další nadhoz. Nyní má tedy již dva strikey. A prošvihává třetí nadhoz, je tedy strikeout, je tedy druhý out a nyní na pálce s číslem 6 Lukáš Fiala. První nadhoz Michala Holobrátka je strike do outsideové strany strike zóny. Druhý byl zvolen stoupavý nadhoz, který letěl mírně nad zónu, ale Lukáš Fiala se rozhodnul stejně švihnout. Má tady již dva strikey. A třetí nadhoz posílá do pole a obsazuje první metu. Balon chytil zpětnou rotaci a tudíž se vytočil polaři z cesty a nezvládl jej zpracovat včas, aby přihodil na první metu a zahrál out. Lukáš Fiala tady obsazuje první metu a na pálku nyní přichází lead-off Czech Lions David Mertl. David Mertl byl v minulém reprezentačním cyklu kapitánem českého národního týmu mužů. Jak jsem říkal, je to slušný pálkař, který nyní se pohybuje v týmu, který hraje extraligu mužů Spektrum Praha. V minulém startu se mu podařilo palit tvrdý line drive do středního vnějšího pole, který obrana národní týmu ale zachytila. Uvidíme, zdali se mu podaří start dokončit lépe.
David Mertl, nevíme, zdali švihnul či nikoli. Catcher se ptá hlavního rozhodčího, aby se zeptal na swing. Ten vyhlásil, že nikoliv. David Mertl má nyní stav 2 góly, 2 strajky. Obsazená první meta Lukášem Fialou. A David Mertl prošvihává 3. nahoz. Je to tady 3. out. A tímto se tady dostáváme do začátku 4. směny. Losera, Sando, Sando, potřebuji Losera, pojď. Potřebuji někoho nosla. Dobrý večer, máme znovu tady Sandu Havla. Sando, tak těm klukům poradíš, jak jít do toho, aby trefovali dobře míče a ještě víc bodů se udělalo? No, stačí trefit míč pálkou. To určitě rádi uslyšej. Tak pojďme losovat, tentokrát prosím tě jenom 2 už, jenom vylosuj. Prvním číslem je 72. A druhým číslem je 78. Takže 72, 72 a 78 může jít si pro nějakou zajímavou cenu. A my se dostáváme do další směny a to home run derby už se blíží, takže doufám, že to tady pořádně rozjedete, zatím je to docela ticho. Nyní jsou tady opět v útoku národní tým, jako první pálkař je Martin Turek s číslem 69. Martin Turek, stejně tak jako hlavní kouč národního týmu, pochází z Ledenic, tudíž tým, ve kterém oba dva působí, jsou Žraloci Ledenice. Martin Turek pálí vysoký odpal, který dopadá mimo výseč i mimo hřiště. Má stav 2 góly, 2 strajky. A Martin Turek pálí tvrdý line drive do levého vnějšího pole, který zachycuje obrana Czech Lions ze vzduchu. Martin Turek je tedy out. Jako další na pálce je Marek Wolf. Jako Petřík hází první balón mimo zónu. Má to tady ball ve prospěch Marka Wolfa. Druhý na další směřoval do zóny. Marek Wolf se pokusil jej kontaktovat, bohužel neúspěšně.
Třetí nano se Marek Wolf pokusil o nabíjanou ulejvku, která byla ale směřována mimo výseč, tudíž je to foul ball a další strike. Ve prospěch Jakuba Vetříka, nyní je tedy stav 1 ball, 2 strikey. V případě, že by se nyní pokusil o ulejvku, která by šla mimo výseč, tak se jedná o out. Tudíž se předpokládá, že bude již pálit. A jako Petřík obhazuje strike zónu, stoupá k nadhozem. Nyní se jako Petřík opět pokusil o stoupavý nadhoz, který Marek Wolf zvládl nyní kontaktovat a sklepnout ho. Stále má stav 2 bóly, 2 strajky, je 1 out. Petřík se pokouší balón rvát do spodní části strike zóny padavým nadhozem. Rozhodčí ale neuznal tento nadhoz jako strike. Má Marek Wolf tedy plný stav, 3 bóly, 2 strajky a nyní se rozhodne. A Marek Wolf pálí foul ball do levé části pole mimo výseč. Vypadalo to velmi nadějně. Petřík hází nadhoz mimo metu, znamená tady čtvrtý ball a metu zdarma. Marek Wolf je tedy na první metě, nechává si od kauče získává signál a na pálce je nyní s číslem 77 Martin Magula, jakožto lead-off českého národního týmu, který hraje na druhé metě. Martin Magula pálí tvrdý line drive na shortstop, který zachycuje ze vzduchu a poté přihazuje na první metu dříve, než se Marek Wolf dokázal vrátit zpět na první metu, tudíž zahraný krásný double play. A Czech Lions mají znovu šanci dostat se do vedení v nacházejícím útoku. Na předposlední losovačku dvou lístků, tady máme Davida Mertla. Davide, tak už ladíš formu na to home run derby? No, to se nemusí ladit, podle mě. Už to máš naladěný? Ne, to tak nějak vyjde, podle mě. No a věříš teda na syna Tomáše, že ho porazíš? Věřím si samozřejmě. A kolik myslíš, že těch home runů bude? Protože tady právě skončila typovací soutěž, tak za tu jednu minutu, kolik se to tam dá nastřílet? Jako dohromady nebo za jedno? No, za jednu minutu, kolik dáš home runu? Jeden nebo oba? Jeden. Já si myslím, že třeba 10. Tak David si myslí, že dá 10 home runu. Tak pojďte se na to podívat za chviličku. Teď ty čísla, díky. Tak 31. 88. A 74. Díky, Davide, někomu si udělal radost a budu se těšit za chvilku.
Já to ještě rychle zopáknu, co jsme tady měli, kdo si to pamatuje, já ne. Bylo tam 74, 88 a 31, tak děkujeme a zase za chvilku. Na pálce s číslem 78, Jiří Nezbeda. A jako první v útoku ve čtvrté směně z Czech Lions je Jiří Nezbeda. Můžete vidět, že došlo ke střídání nadhozu v českém národním týmu. Za Michala Holobrátka nastoupil na nadhozovačské prkno Jonáš Hajný. Uvidíme, zdali se Czech Lions podaří spíš odpálit na Jonáše Hajného, než na Michala Holobrátka, nebo to naopak bude na obtíž. Jonáš Hajný nepřijmul signál od svého catchera, nyní se jdou poradit o taktice na pálkaře Jiřího Nezbedu. A na catcherovi s číslem 14, Matěj Ryšavý. Jonáš Hajný se pokusil o stoupavý nadhoz na outsideovou stranu. Rozhodčí ho vyhlásil jako špatný, tudíž je to ball. Jonáš Hajný mírně zaškobrtnul a hodil balón o zem. Nyní stav 2 góly, 2 strajky. A Jiří Nezbeda prošvává další strajk. Omlouvám se za špatné zmínění skóre. Nyní je plný stav, znamená to 3 góly. 2 strajky. A Jiří Nezbeda uvádí balon do hry, který vybíhá Martin Magula a přihazuje na první metu naprosto bezchybně. Znamená tady první out v obraně českého národního týmu. Na pálce s číslem 99 Václav Svoboda. A jako další přichází na pálku Václav Svoboda. Václav Svoboda uvádí balón mimo výseč, i přesto, že se Tomáš Klein pokusil zachytit před dopadem do foulbalové části pole. Václav Svoboda má tedy nyní možnost opět uvést balón do hry. Jeho stav je nyní 2 góly, 2 strajky.
Václav Svoboda uvádí další balon do foulbolu, daleko mimo hřiště za backstop. Rozhodčí se snaží získat další balony ke hře. Vypadá to, že balón do hry se našel. Můžeme tady pokračovat. Vnímá Václav Svoboda už plný stav. 3 bóly, 2 strajky. A Václav Svoboda dostává metu zdarma po čtvrtém špatném nadhoze. Na pálku nikdy přichází číslem 32 Michal Koluch, který je jedním z beer hitrů. Jak již jsem zmínil dříve, je to tady pálkař, který zdali se mu podaří odpálit hit, tak oslazenstvo na tribuně získá od jednoho z hráčů Czech Lions či národního týmu pivo nebo nealkoholický nápoj zdarma. Tribuna tedy jásá, aby se podařilo tomuto pálkaři odpálit. Michal Koluch je v pálkařském boxu s jedním autem a obsazenou první metou. Nyní je stav 1 ball, 1 strike. Michal Koluch se rozhodnul švihnout do stoupavého nadhozu, který bohužel nepovedl se mu uvést do hry. Byl to tady foulball a má 2 strajky. Michal Koluch je strikeout, přičemž catcher se pokusil o pick-off na první metě, ale přehazuje balón do vnějšího pole a tudíž se běžec dostává až na třetí metu. Václav Svoboda přehazuje první mety, krade třetí metu. Takže Václav Svoboda je na třetí metě, jsou 2 auty a na pálce je nadhazováč Czech Lions Jakub Petřík. Jakub Petřík pálí hit do pravého vnějšího pole a stavuje tím Václavu Svoboda ze třetí mety až na domácí. Je to tady první bod pro Czech Lions, který dotahují skóre na 4-1. Jakub Petřík se nechává vystřelit na první metě za jiného běžce. Thank you.
první metě Jakuba Petříka vystříkává Michal Koluch. A na pálce je nyní shortstop z týmu Czech Lions Tomáš Petr. A Michal Kolouk se pokouší o krádež, kterou catcher národního týmu dokázal zachytit rychlým příhozem. A znamená to tedy třetí out pro český národní tým, který opět nastoupí do útoku. Na pálku přichází další beer hitter s číslem 22, Milan Schulz, který působí extraligovém týmu Beavers Chomutov, ze kterého pochází taktéž Jakub Petřík. Uvidíme, jak si s tímto nadhozem poradí. Jakub Petřík hází balón o zem. Nyní je pálkařský stav, dva bóly, jeden strike. Petřík se pokouší umístit pravý nadhoz nízko do zóny. Rozhodčí ale neuznal tento nadhoz jako strike.
Milan Šul dostal čtvrtý špatný nadhoz, dostává tady metu zdarma. A jako další na pálce kapitán českého národního týmu s číslem 19 Tomáš Klein. Jakub Petřík přehazuje catchera a Milan Šulc využívá této situace a běží na metu druhou a po trefení příhozu catcherem Milana Šulca dobíhá až na metu třetí po špatně zpracovaném balónu v poli. Toto se opravdu jen tak nevidí. Couch Czech Lions si bere poradu v obraně, aby povzbudil tým. Jsme stále tedy na začátku páté směny, skóre 4-1 ve prospěch českého národního týmu. Vypadá to, že již Czech Lions probrali svou strategii a dobili si baterky na zbytek utkání. Na pálce je stále Tomáš Klein s číslem 19 a obsazenou třetí metou Milanem Šulcem. Tomáš Klein kontaktuje tvrdě balón, použel daleko za backstop, mimo výseč. Je to tady foulball. A jeho start dále pokračuje. Tomáš Klein pálí daleký odpal, bohužel opět mimo výseč. Jeho aktuální stav je jeden ball, dva strajky. Tomáš Klein je strikeout po prošvihnutém třetím strajku, který byl change-up, který byl opravdu hezky hozen Jakubem Petříkem. Je tedy jeden out a na pálce s číslem 18 Marek Malý má stále obsazenou třetí metu Milanem Šulcem. Uvidíme, zdali se jemu podaří stáhnout pátý bod ve prospěch českého národního týmu.
Petřík gází první strike. Umístěn do outsideové strany strike zóny. A Marek Malý pálí koncem pálky plachtivý odpal na shortstop na Tomáše Petra, který ji zachycuje ze vzduchu. Znamená to tady druhý out. Stále obsazená třetí meta. A nyní je na pálce s číslem 7 Honza Ospotka. A Jan Ospotka je strikeout, je to tady třetí out a dostáváme se do dohrávky páté směny, kde se Czech Lions opět pokusí zaútočit na český národní tým. Rozhodčí na třetí metě a hlavní rozhodčí sdílejí své poznatky ze zápasu a rozebírají, co se nadálo. Během toho se rozhazuje aktuální narazovač českého národního týmu Jonáš Hajný s číslem 29. A za pár okamžiků začne boj Czech Lions páté směny. Můžete vidět Tomáše Petra, shortstopa z Czech Lions, který nastupuje do pálkařského boxu. A prvním narozem pálí hit přes střední pole a obsazuje první metu. Tomáš Petr pálí single přes střední pole a obsazuje první metu. Na pálce s číslem 26 Pavel Štoček. Jako další na pálce je Pavel Štoček. Uvidíme, zda se mu podaří taktéž odpálit. Kauč útoku si vyhlašuje time, aby pálkaři sdělil signál, na základě kterého bude jednat v příštích vteřinách. Měl nakaučovanou
ulejvku, kterou se mu nepodařilo složit. Ulejvka jakožto krátká hra především slouží k tomu, aby posunula běžce, který je již na metě, o metu či o dvě dál. A opět tu je zde pokus, ale Tomáš Petry jej uvádí tvrdě do hry a posouvá opravdu tedy běžce na metu druhou, ale sám je out na metě první. Na palce s číslem 8 Tomáš Voborný. Nyní se už připravuje na palce s číslem 8 Tomáš Voborník. Rozhodčí Plňanos píská jako strike, i když z pohledu zhora to vypadalo mimo metu. Druhý balón byl již bólový. Stav je tedy 1-1. A Tomáš Petr při nadhozu krade třetí metu, ale pálkař rozehrál na shortstop, který přihazuje na první metu a znamená to tady druhý out. Ale je obsazená třetí meta. Na pálce je Tomáš Voborník, má tady obsazenou třetí metu, dva auty. Má nyní jedinečnou možnost stáhnout druhý bod pro Czech Lions. Jonáš Hajný, jakožto narazovač, hodil balón o zem, ale catcherovi Matěji Ryšavému se podařilo i zachytit, aby neprošel až do backstopu a běžet z třetí mety se mohl dostat až na domácí metu a stáhnout druhý bod. A máme zde další nadhoz. A Tomáš Voborník pálí tvrdý odpal na narazovače Jonáša Hajného, který jej zachytil ze vzduchu přímo a znamená to tady třetí out. A dostáváme se na home run derby a jdeme na to. Já zlehka představím, jak to bude probíhat. My si připravíme hřiště pro to, aby chlapci mohli jít na válku. Máme tu výzvu ze strany Davida, který říkal, že se nevidí, že to bude asi 10. Takže Davidovi připravíme mu hřiště. Bude tam umístěná zábrana, jsou tady balony.
jsou úplně nový, zrovna vybalený, takže budou skvělé líka. A David je pravák pálkař. Davide, ty víš, kolik máš do branu teďka v extralize? 265. Jo, díky, že tleskáte. Má tady nějaký pomožky spektrum? Protože dneska se uvaří dva spektrátský hip-hop, že to je neužitelný. Jak to tam děláte na černosti? Jo, tak jsme se narodili na černosti a jsou prostě silový hip-hop. Takže uvidíme, co nám přinese následující čtvrthodinka, nebo jestli tím to tak uvidíme, jak nám to rychle půjde. Takže prosím vás, bude to tak, že dva, tři zástřelní míče dostane nejprve David a pak má přesně jednu minutu na to, aby odpálil co největší počet homerunů. Kolik to tady máme daleko, David, na ten blok? 76 metrů. Takže je tady někdo, kdo za minutu odpálil třeba 10 míčů za 76 metrů daleko? Zvedněte to, co já vás prvně, takže tak se kandidáti do reprezentace. Je to pomalu napisaný, kdo je tvojí nahrazovač? Tomáš. Takže Davide, můžeme se do toho pustit. Takže prosím vás, zatím pojďme pustit Davida. Dej si tři zástřelný, Davide. Vidíme se, co mě se tady objevují dobře, dobře třeba zapát. No, ale to jsou pěkný. Já nám ještě říct, že když by to bylo nerozhodně, máme tady rozstřel na 10 míčů. Fáj, máme tam tady rozhodčí v zadním poli, děkujeme, že nám to budete kolovat, jestli to tam dolítlo nebo ne. Prosím vás, já jsem ještě zapomněl říct, že ty míčky jsou očíslovaný. A kdo si dojde dozadu, najde si míček s lichým číslem, tak ve stánku čeká nějaká cena drobná nebo větší. Takže je čas vyrazit pro míčky a my teď se pomalu chystáme na ten souboj. Aleš bude za to mít připravený na ten odpočet. David si řekne, kam to chce hodit. Vyšší střed. Takže až budete ready, kluci, tak mávneme a bude to přesně jedna minuta. Bude to teď 10 míčů nebo nebude? Můžeme na to jít? 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Bože! Pojď, Davide, jestli můžeš dýchat jako. No, to je můj,
Tak on mi to vůbec neřene. Takže ještě krátká poradička, za chvilku na to půjdeme. 9-0, 1 minuta. Tak co vám dotypoval devítku na Davida Mertla? Je tady někdo z publika? Jsem zvědala ty pobačky, jak vypadne. Takže jestli jsme tady kluci, tak jdeme na to. 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Pani, jako to máme, pojďte odprostit na Švejde! Hej, to pomohlo! Je tam, že tam má rozstřelený. Pátka se splašila, počítáme. 30 vteřin do konce. To vypadá nadějně. 20 vteřin do konce. Takže to ne. Gratuluju, jsi číslo jedna, i když David zatím vede na počet dvou branů. Jak to bylo? To se vám náročí. Davide, tak přeješ to tomu Tomáši Minálu, jak to je? No, já si nevím, co lidi budu, můžu všechno. No, účastný, já bych ráda tady poprosila fanoušky, aby to pořádně zrozbouřili, protože tohle byl herecký výkon. Tomáš, ty stáš se homranu, myslím si se... No, když to pozvolili, to musíte všichni. Tak my budeme třeba hodně štěstí. Já bych se zkoušela Tomášovi, když jedeme na Nový Zéland nebo celý reprezentaci. A máš na to nějaký recept? Tak kluci máte bojovat. Takže nějaké ještě tady poděkování pro Darvinu, pro Lulinu, co by se myslela? Já bych chtěl poděkovat zejména celému týmu Lions, že jsou tady s tím hodným časem. Díky, tak ještě jednou pohled z kluky, je hrozně dobrá práce a děkujeme za tu show, byli jste tak ostrý. Díky fanoušci, pokračujeme další dvě směny. Děkujeme, že jste nám to mohli se sbírat, kdo měl lichý číslo míčku, uloval se svůj obrán, tak může dostat nějakou cenu a my budeme pokračovat za chvilinku. Děkujeme. Da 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 da
Poprosili bychom, jestli někdo našel ještě nějaký míč Mizuno, tak je to hrací míč, poprosili bychom vrátit, děkujeme. A ještě střídání nadhozu, na nadhozu s číslem 2 Jiří Brabec. Nyní jsme se zúčastnili home run derby, kde souboj vedl Tomáš Klein s Davidem Mertlem. David Mertl v prvním kole odpálil celkem 9 home runů. Tomáš Klein na to odpověděl 10, tudíž vyhrál tento souboj. Pokračujeme v 6. směně tohoto utkání Czech Lions proti českému národnímu týmu. Došlo zde ke změně nadhozu. Na nadhozu se nám nyní představí Jiří Brabec s číslem 2 a jako první na pálce, který bude mít tu čest proti tomuto nadhazovačovi stát, je s číslem 32 George Harris. George Harris pálí tvrdý nadhoz, první nadhoz pálí tvrdě na polaře u třetí mety, který jej lehce zachytil a přehodil na první metu. George Harris je tedy out, jako další je na pálce Jakub Hajný. A Jakub Hajný je strikeout po prošvihnutém třetím strajku. Jako další na pálce s číslem 69 Martin Turek. Martin Turek pálí skákavý odpal na trojku, která přihazuje na první metu a Martin Turek je out. Je to tady třetí out. A nyní se Czech Lions opět pokusí zaútočit na český národní tým a dorovnat skóre, které je nyní 4-1 ve prospěch českého národního týmu.
Jak jste si již mohli všimnout, opět došlo ke střídání nadhozu. Mně na nadazvačském prkně Jakub Osička s číslem 2. Tento nadhazovač je součástí týmu Lokos Břeclav, kterému se podařilo tento rok získat titul mistrů České republiky v extralize mužů. A jako první pálkař, který proti němu nastoupí, je hráč s číslem 15, Václav Mudra. Václav Mudra švihá první nadhoz, který letí vysoko do středního vnějšího pole, který George Harris zachytil ze vzduchu. Je to tady první out. A další na pálce s číslem 78, Jiří Nezbeda. Rozhodčí vyhlásil time. Jednomu z hráčů českého národního týmu začal zvonit telefon dugoutu. Tudíž si ho doběhl vypnout. Na pálce je stále Tomáš. A máme zde tvrdý odpal, který zpracoval Martin Magula, který přijazuje na první metu a znamená to tady druhý out. Jiří Nezbeda je out na první metě. Na pálce s číslem 99. A na ní na pálce s číslem 99 Václav Svoboda. A Václav Svoboda dostává čtvrtý ball a tím se tady dostává na první metu. Václav Svoboda dostává metu zdarma a na pálce Beer Hitter Michal Koluch. Další na pálce je Michal Koluch. Kouč si bere time v útoku, aby se poradil s Michalem Koluchem o strategii na nadcházející se start. To stejné se rozhodl catcher s Jakubem Osičkou. Na pálce Beer Hitter s číslem 32 Michal Koluch. Nyní je tedy obsazená první meta, dva auty a na pálce Michal Koluch.
Michal Koluch je strikeout po třech rychlých nadozech podání Jakuba Osičky. A český národní tým opět půjde do útoku. S číslem 15, Marek Wolf. A jako první pálkař v sedmé směně je Marek Wolf. Jiří Brabec první nadol zází o zem po mírném zaškobrtnutí. Jiří Brabec zází první strike, nyní je pálkařský stav 2 bowly, 1 strike. A Marek Wolf je strikeout po prošvihnutém třetím strajku a následném přílozu catchera na první metu, protože se mu jej nepodařilo zachytit hned z prvního odskoku. Je tedy jeden out. A na pálce je lead-off českého národního týmu s číslem 77 Martin Magula. A Martin Magula pálí první nadhoz. Line drive do středního vnějšího pole, který zachycuje opět polař na osmém postu. Jsou tedy nyní už dva auty a na pálce s číslem 96 Mikuláš Klas. A Mikuláš Klas pálí odpál, který škrtá polař u třetí mety a odráží se na shortstop, který jej už nestihl zahrát na první metu, tudíž Mikuláš Klas úspěšně obsazuje metu první. Stále jsou dva auty a na pálce nyní s číslem 19 Tomáš Klein.
A catcher nezvládal zpracovat nadhoz od Jiřího Brabce a tudíž běžec Mikuláš Klas se dostává na druhou metu. Tomáš Klein pálí tvrdý odpal na polaře u první mety, který nezvládá zpracovat. Tomáš Klein se dostává na první metu a Mikuláš Klas se během této situace snaží dostat až na domácí metu, kde je bohužel tečován. A znamená to tady třetí out a poslední útok týmu Czech Lions, kde dostanou možnost po práci o víru. Prosíme Matyáša Horváta, pokud tu teda s námi je, aby si vyzvedl cenu za typovačku, uhodl, že Tomáš Klan pošle 10 míčů za plot. Na nadazovacím prkně je stále s číslem 2 Jakub Osička a nyní stojí proti nadhazovači z druhého týmu Czech Lions Jiřímu Brabcovi. Uvidíme, jak tento souboj dopadne. A Jiří Brabec prvním nadhozem pálí skákavý odpal na Martina Magolu, který jej jednoduše přihazuje na metu první a Jiří Brabec je tady out. A jako další je zde shortstop Czech Lions Tomáš Petr. Tomáš Petr nyní zahrál deadball, protože se dvakrát dotknul pálky. Má tedy nyní jeden ball, dva strajky, jeden out. A další narozen Tomáš Petr pálí odpal na nadhazovače českého národní budu Jakubu Osičku, který jej zachycuje ze vzduchu a znamená to tedy druhý out pro obranu české reprezentace. A na pálce nyní Kamil Koukolík s číslem 23. Kamil.
Kamil Koukolík s číslem 23 je strikeout, znamená to tady konec utkání Czech Lions Series 2022 a vítězem se stává česká národní reprezentace, která vyhrává 4-1 nad Czech Lions. Spokojený s tím, že rozpis je, jaký je, a věřím, že na mistrovství se to uspějeme. My mluvíme takhle spolu, tady to je do streamu, víš. Takže Nový Zéland jako první soupeř, my jsme to tady všichni skoro pamatujeme, když se tady hrálo v roce 2019. Nějaká taktika nebo koho nasadíme, už se hrozně jako těšíme, jak to budeme sledovat. Tak my, ještě nás čeká docela dost přípravy a jaká bude zahajovací sestava, uvidíme, ale tak dnešek možná trochu napověděl. Wow, takže doufíme, že Tomáš Kalin se dostane do sestavy, to je 10 home runů za jednu minutu, to tam asi nemáš nikoho dalšího. Věřím, že Tomáš Kalin se do sestavy dostane. Díky. Prosím tě, nějaký vzkaz tady pro České lvy, protože zaznělo tady poděkování od Tomáše. Já bych chtěl hrozně poděkovat českým lvům, bývalým reprezentantům, klukům, že si udělali čas a tady v podzimním večeru přišli na Jodr si s náma zahrát a pomoct nám v přípravě, takže klukům hrozně děkuju, zveme je na večeři a zároveň bych chtěl poděkovat všem fanouškům, že si udělali čas a přišli se na tohle utkání podívat, takže díky všem. Tak díky a hodně štěstí, ať se vám daří na mistrovství světa. Děkujeme. Foto. Thank you.